Hej Michal, co nám řekneš k Mixion Jamu? Super. Melodie. Ne. Ty jo, Michale, tam byli ta, ne? Tam byli Aneta. Aneta? Aneta. Počkej, dáme. Aneta Pokorná. Je tam ten barák dole, ne? No, jasný, je to ona. Ty červený plot. Jo, tam mají ten červený plot. Zhej, vytáhni žvíka, že